Ahoj, já jsem Xerogavinazus a vítám vás u dalšího videa. Toto video bude komentovaný replay s tankem Rudy, což je ruské sedmičkové metko, které se mi podařilo získat z bedny v akci Blitzfair. A bude to nejlepší bitva ze seance, kde jsem se snažil na tomto stroji dosáhnout 100 bitev, aby se dostal do žebříčků nejlepších hráčů v evropském serveru. nacházíme se teda na mapě Canyon a to v krásném matchmakingu, kde jsem top tier. A jelikož jsem střední tank, tak jsem se rozhodl tady vyrazit na mid, kde minimálně vidím, že můj tým teda jaksi nehodlá spolupracovat a jede teda právě, vlastně tím pravým flankem, kam jezdí těžké tanky. Tak já jsem se tady rozhodl, že pojedu sem a budu tady minimálně spotit a doufat, že naši alespoň něco budou trefovat a já z toho budu mít spotting damage. Objevil se tady čery, tak není nic jednodušší, než si nabít adrenalin a uh, nezačít ho střílet. Já jsem tady do něj hned dvě a protože tento stroj uh, je vlastně 34 která, no takhle, ta věž dokáže něco v skutku odingat, takže ten cherry mě dingl, nicméně t 20 e, s její penetrací úplně neměla problém a to jesko potom taky ne, tak mi to rázně vysvětlilo. Takže začátek hry pro mě e, vlastně nezačal <laughs> úplně příznivě, ztratil jsem více než polovinu HPček a tuším, že mám jenom tři rány a v tento okamžik se teda snažím ujet pryč, protože tam bych neměl šanci přežít. Teďka se to budu snažit hrát trošku více zezadu, případně, jelikož jsem v celku hodně obratný střední tank, tak se budu snažit využít právě mé obratnosti a dostat se do zad nepřátel. Vlastně jsem toho teďka jenom objel, počkal jsem, až se despotnou, tím pádem nepřátelé si mysleli, že jsem měl úplně pryč, zatímco jsem se jenom přesunul sem a tady teďka můžu krásně opravovat přes Haldown. Jak už tento stroj má výborné, DB, má výborné DPM, nabíjí 4,2 sekundy a má alfu 200, vaše DPM se teda blíží 3000, což je opravdu hodně, tak jsem si tady za začal rozebírat to jesko, které navíc mě nevěnovalo pozornost. A nějaký můj spojenec si tam s ním teď už začal radit. Tento strom má dobrá hečka, který mají 320 alfů a proto jsem teďka hnedka dvě hečka vysypal do toho špice. Na dvě rány jsem mu dal kolem 650 damage, což se vyplatí. No a nyní tady budu třílat tu T20. Stál jsem si kontroloval to jesko, protože teďka už si nemůžu dovolit schytat ránu. A nyní tady budu operovat právě takhle přes ten hold down. Jelikož tento stroj má vším 7 stupňů deprese, tak uh, dá se s ním takhle hrát přes kopečky. Nicméně to není žádná sláva, samozřejmě, ano, není to žádné americké metko, jako například 23. Trojka. Dal jsem tam ráno T43, a teďka ránu tomu KVS-ku Střílím tady do, vše, do všeho, čeho můžu. Můj tým začíná trošku umírat, už to nevypadá moc vlastně příznivě. Teď si tady rozebírám stokovýho Easy Aita do věže. A teď jsem si bohužel nedával pozor a dostal jsem tam uh, ránu. Budu střílet teďka do té 43, protože na ní můžu a je to momentálně nejnebezpečnější nepřítel. Uh, chtěl jsem dát ránu tomu KVS, nicméně na mě otočilo. Nebo vlastně vy, vyjelo, chtělo mi dát ránu, tak jsem hnedka zajel. Ta, tahle rána byla trošku smolná, že jsem ho netrefil, nicméně co se dá dělat. A teďka tady je ten čiry, uh, který jede. Hmm, tam ten až tank dole, teď na to úplně přesně nevidím dobře, co to je, T29, tak teďka umřela na, na tu čerinu, nicméně já jsem díky tomuto pohybu, díky tomuto raši toho čery, mohl si do něj dát už jen čtyři rány, tři nebo čtyři rány, a nyní už si jedu pro poslední kvs -ko. Takže vidíte, že bitva to byla velmi jednoduchá, vlastně jsem jenom využíval toho DPM-ka a měl jsem samozřejmě štěstí, že nepřátelé tady najížděli jako na porážku. Byla to velmi, velmi povedená bitva, 4600 damage, m high caliber, spojenec a scout, protože jsem spotil hned na začátku. E, tento stroj jsem takzvaně odstovkoval, jak tomu říkám, e, teda při 100 bitvách 80 win rate a 2220 průměrný damage. To je opravdu hodně, některý hráči nemají takovýhle damage ani na desítkách, což je, e, já jsem s tím byl spokojený, opravdu hodně spokojený, e, čekal jsem, že skončím pod 2000. Dvouste nicméně, nakonec se mi to podařilo ještě poslední bitvou zvednout. Poslední bitva byla taky hodně epická, taky na ní bude video, pravděpodobně ještě dneska. A co se týče tady screenshotů z Vodbe Stars, tak jsem teda čtvrtý na serveru na stroj rudy. E, 3600 damage, 1,6 a půl star, jedna. Tak jo... Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak můžete určitě hodnotit toto video lajkem. Můžete rovněž dát odběr mému kanálu, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Tento stroj můžu opravdu doporučit, pokud bude ještě někdy v obchodě, případně pokud máte tikety na to koupit v aukci, tak určitě můžete. Ještě jednou vám teda poděkuji za shlednutí a budu se na vás těšit někdy u dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.